Ještě než měl v Praze vlastní byt, jezdíval do Lochovic posledním půlnočním vlakem. Žil život naplno. Vycházel z hlubokých vnitřních prožitků, které ovlivňovaly především jazz a blues. Kdo ví, jaký by byl dnes a kam by to dotáhl, kdyby v 25 letech nepřišla náhodná, nečekaná smrt. Ovlivnil vývoj budoucích generací básníků a hudebníků. Kam by to dotáhl on sám? Jaký by byl dnes? Kdo pak si ještě na něj vzpomene? Za nocí na jeho hrobě svítí řada svící. Nejjasnější z nich ta vržená večernicí. Večernicí. Znal příběhy lidí, těch, co se nestydí, i těch, jimž život moc štěstí nedopřál. Znal příběhy rizí, jimž není nic cizí, světem černobílým táhnou svou káru dál. Neměl rád tváře hyen, miloval, kde to žije, kde každý člověk má skrytou zář a za ní svoji lidskou tvář. Býval to básník býtníků, víš, až bude svět zbavený všech hrůz. Svět jasu, jasmínu, šeříků vyznával prožitek jazz a blues. Dnes na jeho hrobě svítí řada svící, nejjasnější z nich vržená večernicí. Neměl rád tváře hyen, miloval, kde to žije, kde každý člověk má skrytou zář a za ní svoji lidskou tvář. Býval to básník býtníků, víš, až bude svět zbavený všech hrůz. Svět jasu, jasmínu, šeříků vyznával prožitek jazz a blues. Dnes na jeho hrobě svítí řada svící, nejjasnější z nich vržená večernicí.